Nacházíme se na ulici Svépomoc 1 v Přerově, která má brzy projít rekonstrukcí. Myslíme si, že má potenciál stát se hezkou obytnou ulicí, ale my se podíváme, jak to plánuje město. Za mnou je krásná kompozice kontejnerů a tato ulice má projít proměnou za 11 milionů. Myslíte si, že pro investici 11 milionů tyhle kontejnery zmizí? Ne. Stejně krásné zátiší tady bude i nadále. Přerov má zpracovánu adaptační strategii na změnu klimatu. Tam mimo jiné říká, ubírejme zpevněných ploch, přidávejme zeleně. Myslíte, že na své pomoci přibude zeleně? Ale kde pak? Na to ta strategie přece není. Jediná zeleň bude maximálně trocha plevela. Město má i plán mobility. Ten říká, že všechny křižovatky by měly být bezpečnější. To znamená, že tyhle žluté čáry mají zmizet a vysune se chodníková plocha do vozovky tak, aby bylo jasné, kde se může parkovat a kde ne, a byl zajištěn bezpečný rozhled. Myslíte, že tohle nastane? De pak. Všechno si staráme. Viděli jsme, co se chystá a že město nepostupuje podle toho, co si samo schválilo. Přitom by v téhle ulici mohly být stromy nebo přímo celá obytná ulice. Napište nám, co si o tom myslíte a jestli chcete také lepší město.